Tak už jsme tady. Jo. Škoda, že vykám. Tak už jsme tady. Škoda. To bylo naše, jak se říká, kultovní místo. Několikrát jsme tady objedvali, že? To máš pravdu, no. Rozhodně to bylo lepší ten pátek. Ale nikdy se nezmění to, jaký jsi. Povahu můžeš maximálně zapřít, ale nikdy nemůžeš to tam zkrátit. Máš pravdu, že se člověk vyvíjí, hlavně v pubertě. Ale nikdy nemůžeš zapřít to, jaký ty jsi. Není zapřít, nikdy se nezmění to, jaký jsi. Ahoj. Je. Ahoj, co tady děláš? Já jsem zrovna chtěl jít za tebou, ty jsi snad telepatka. Tohle je taky stativ úplně na hovno. Tak jedem. Ježiš. Můžeš. Ty jsi zvěl. Tak jedem. Hele, tak. Můžeme? Ježiš. To bylo pozdě, Vojto. A já jsem vůbec mířil úplně kam do prdele. Můžem? Mohu? Jo. Mhm. Ty vole, co tady děláte? To se děláte prdel. Co tu děláte? To je dobrý. Dobře. Hele, pojď už prosím tě, Michal. Směješ, to není vtipný přece. Tak to dělá do normální školy nebo nějaký pro... Takže ona byla pro tebe nejlepším kámošem? No, já nevím, co to jo. Čau. Jsi postavit dneska. Ale. V létě, to první to bylo tenkrát na tom puťáku. Jo, a pamatujete si? Jo, chvíli jsme pryč a už se tady umírá. To se čeká na tebe, až se tady rozhýdeš. Jo, to je rozjet. Ne, nikam já ještě nemám. Nejdu, jdem. Tady chvilku nejsme, už to tady umírá. Ale víš, nechci to uspěchat. Já mám pak ve zvyku udělat nějakou pitomost. To jsem jako rád. Už je to vážně 2 roky. Ty jsi to vydržel s tebou takhle dlouho? Ne, já jsem to vydržela s tebou. Je. Yeah. Tak jsem usnul jsem na tom, že já jsem se usnul. Renda? Jsi to ty? Honzo? Co děláš na baletu? To bych tady nečekala. No já jsem, přišel jsem za kámošem. Ty to zvolil mě na piano. Přinesu mu nějaký fotky. Výborně. No? Jitko. Je? Čo? No, ahoj, ty tady čekáš na Kristýnu. Sorry. Čo? No, ahoj, ty tady čekáš na Kristýnu. No, ty jsme mluvili spolu po telefonu. Říkáš, že má nějaký běh. No. Čau. Jsi švář. Čau. Ahoj, teď čekáš na Kristýnu? No. Na prostě si to ne. Takže posloucháš Floydy, jo? No.
Lodi jsou krásný. No, lodi jsou ty vole unilý a roztáhlý. Cože? Ne, znova. Jak to myslíš, ty jako nejsi spokojený s Kristýnou? Ale jo, je to super velká. Ale nechci se nechat vyjebávat za další ženský, která mě nepustí s kámošem ani na pivo. A ona tě snad nějak omezuje? Ne, to ne. Tak jeď. Rozsvítit si zapomněl. Já tady na tebe čekám, víš? To je milý to. Nemusí. Já ta zkušu rozhodit, co mám. A to už nevím, co mám říct. Tak ta se. Jedem. Tak to je milý to. To nemusí. Víš, ta zkušenost mi něco dala. Už jednou. Jedem. Tak to je milý to. To nemusí. Jsem píč. Tak to je milý to. To nemusí. Ale ta zkušenost mi něco dala. Zas nevím, co tam mám říct, to podala. Jedem. Takže můžeme? Rozešel jsem se s Pavlem. Kam pojedeme letos na Silvestra? No, tohle třeba do těch jezerek, ne? Tam bylo hezky. No, já jsem pro. Akorát to musíme zarezervovat brzo. Aby tam bylo plno. Teda nebylo, takže kecí. A doufám, že tentokrát nebyl takový závěr jako loni, aby zase, nevyšplouchnul ten auto. Proč to čteš? Teď. No ale když nic neskusíš, tak se nic nedozvíš. Ale já vím, ale kdybych neměl strach. No ale to bych nebylo normální. A díky mu za ten prstínek. Není zač. Jsem rád, že se povídej. Snad sám nevěříš tomu, že by to víš. Jedu. A díky. To máš zlu. Zastav to. A díky mu za ten prstínek. Vidíte? Doufal jsem, že se tě bude vidět. Neříká se mi to. Pipni to.